jak si jede, tak člověk se musí v každém zápase vydat, takže to bych nějak neřešil, ale říkám, určitě to pro nás bude hodně těžký zápas. Vy jste se nachystali v finále se Spartou, takže se na to těšíte, co do toho? Tak ještě nám zbývají do té doby dva ligový zápasy, to se určitě soustředíme na to, ale určitě to teďka bude vrchol sezóny pro nás. Dívali jste se včera na Spartu? Ne, my jsme cestovali do Brna, takže jsme to neviděli. Nicméně to, v jaké v pohodě teďka Sparta hraje, co si tam třeba myslíte? To je to tak, máte pravdu a bude to určitě těžký protivník, ale já si myslím, že taky máme svou kvalitu a samozřejmě pro nás je cíl. Jo, tak to byl náš cíl, postoupit do finále, samozřejmě bychom chtěli ten pohár zvednout, takže určitě budeme chtít vyhrát a zvednout ten pohár a užít si to. Je pro vás Sparta hratelnější na druhý pokus, s tím, že je pozdějiš na jaře, že se měly určitě změny v zimě, možná se to nebude až tak úplně? Jako to je těžký teďka říkat, tak každý zápas je jiný. My samozřejmě už teďka zase máme o zápas víc ze Spartou, máme víc zkušeností, takže určitě uděláme nějakou dobrou taktiku nebo trenér a porveme se o tom. Takže se bude hrát v Praze, máte nějaký vliv na... To nám nevadí, máme do Prahy kousek, takže budeme skoro jak doma.